Zdarec lidi, tady je Blind Church, já vás vítám u nového videa. Bude to video z WoWka, já hraju Disco Priesta a Honza je tady se mnou. Yes. Je tady se mnou, ano, je tady se mnou, hraje Mage, je to Volty, můžete si s námi kdykoliv zahrát nebo přidat prostě. Hrajeme na Stormscale, což je hordiácký reál, máme tady hordu. Pochopitelně já jsem Disco Priest, můj UPPPS, Honza je Volty, ale má tady ještě barák, který se jmenuje Honzara, jako Honza, akorát zatím Ra. Dneska je na programu, že si dáme takovou rychlou arenku, prostě rozehrajeme arenku, já teďka maluji jako kulomet, ale je to z toho důvodu, že chceme to udělat jako fakt krátký, rychlý video, že dáme jednu arenu, ukončíme to a tenhle víkend chceme natočit zase na stejný žánr, ale na Outlandu, což je Realm List od Aliance, je to od Aliance, že jo, vlastně. Jo. No a já tam mám Variora, Honza tam má Roguna a Shamana a budeme hrát, on bude zase healovat, teď budu healovat já. Strašně maluji jako kulomet, asi mě neslyšíte. Nebo nevnímáte, jak melu rychle, já už pičo, jsem se zamotal, kurva. Tak je tam Mage a Roguna, jo, tak si dáme jednu arenku. Já doufám, že vyhrajem, to by bylo příjemné. Jinak rozhodli jsme se natáčet teďka videjka docela často, budeme točit WoWko, LoLko, Battlefield a nevím co ještě, on to krásně zhobědl. Já myslím, že ty máš prostě, nebo ty máš to? Jo, dá jsem si ohnivého Roguna. Roguna, dobře, hodím ti na ně dotečku. Mám rutet, oh fuck, netrinketu, jo. Mám otci, tu si trinketnu, Mageovi dám tím pádem silence. Tady dám takhle, tak na Roguna si tady hodím tohle, tak firnutí je pěkně. Spokojeně, tak mám otci, 3 sekundy. Tak jdeme na to. Dobré, má dotku znova, tak. Máš tam ještě speedy ode mě, takže ho můžeš chytit, nemůžu ti dát dispel, můžu, máš ho tam. Dám si to, ať mi nedá ovci, dobré, tak. Firuju to, mage má fear. Tady s tím karem ti pomůžu. Mám ovci 6 sekund, máš druhou kostku. Asi není třeba dávat, že? Mám znova ovci, bacha. Rogu jde dole, že? Bravur, je. Mám znova ovci, dobrý, to už je v pohodě, mage dostal silence, tebe už si healnu teďka. O, nestihl jsem, mass dispel, byla to kurva rychlovka, to je ovádo. Jo, ovádo. Dobré, vidíme, že to lívnul, parádní arena, vidíš to super, chceš dát ještě jednu, nebo sedem na to, bylo to docela rychle video. Fikneme tam ještě jednu, doufám, že to stihne, máme na to jenom 10 minut, protože řekli jsme si, že to video chceme udělat do 10 minut. Je to tak? To ty? No. Dvě a půl, tři. Tak doufám, že to stihneme, kurňa, lognu teda ještě jednu, dáme teda, překročujeme kurva limit, řekli jsme, že uděláme jenom jednu. Ale dobré, zkusíme teda ještě jednu arenku, rychle bouchnout, dobrý. Myslím, že tenhle víkend byste se mohli teda těšit na videjko z Aliance, já tam mám, budu hrát Fury Warriora. Čo jsem to řekl, jak babka, víš, po chlebu. Budeme hrát Vara a ty budeš hrát Resto Shamana, on zase healne, já si zadimidžu. Uděláme si takovou taky asi jenom jednu arenku nebo dvě, no. Čo mám melu rychle, jak hovadu. Ty vole, holy paladin, fuck, tak jestli to bude kilometrová arena, tak to jebu a rimnu to. Dobré, ale rimu. Přemyslím, že tam budou vyčerva holy paladin, no to se, i to se může stát samozřejmě. Jo, jinak samozřejmě to je to... Je to ofik, tak tohle server, jo, to asi vám všem došlo. Potom chodíme teda i budeme natačet tady nějaký bagečka a takhle to, ale až později. A jinak vlastně Honza bude točit hlavně Hearthstone, Forest, Battlefield budeme točit spolu, LoLko budeme točit spolu pravděpodobně. Jako je možné, že budou i videa samozřejmě solo, ale teďka budeme hlavně spolu. Jo, jinak kurva, takže teďka asi hodím pěkně stamínku, pak si dám pěkně bubličku. Jo, jedem, kurva, je tam Honz Baladin, kurče, není zase tak strong, ale tak. No, netrefil jsem se mal s dispelem, samozřejmě, jak vidíte, čestný play. Ty jdeš co, druida? Jo. Jo, můžeme vidět, druid má kastu, tady to hovadinu, dobré, jedem, palus si asi firnu, pravděpodobně. Kurva. Pravděpodobně už teďka, kurva, to je DBč jako prase, kyklon. Já trinketu, dobrý, dám ti tohle, tak, takhle. Jo, mám tady holyšok, což je docela do piče, já jsem to zajebal, protože jsem ti poslal toho finda na toho, kterému si dával ovci.
má silence. Fear. Pojď, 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 pojď. Ne, mu to nekrytne. Mám kyklon. Zase ty se. No píče, matere, už do dole. Měli jsme na 30 000 a dostanu kyklon. Už je to seré. Druhý má kyklon, druhý má kaskastu, nedá ti kyklon. Pane Bože, ameno, dorene, ameno, babe, di poma, dorene. Kámo, arenka na půl hodinky, já nevím, proč jsem dal teďka fear, to vůbec nechápu prostě. Druhý už nehraje, zdal to, můžeme vidět, že... Zadu se z toho malem. Vyhrá, arenka trvala nějaký pohled minut. Jsem chtělo se mi to kilo natáčet celý, tak jsem to kurva. Omega. Co je to? Tohle bylo takový rychlý videjko, nějaký 10-minutový asi, co se to bude 10 minut něco. Takže kurva, čítal to pomalu. Ještě to vyšlo to video? Ne, já jsem to stopl a potom jsem to zase začal točit, protože ono by to bylo tak chvíli, až vole, to ještě bylo furt dokola, vole, prostě klasické hovno. Dobrý, jo, teďka je tady Outland, vidíme, na Outlandu mám teda Vara, Druida a Manka. Mank, který na dalším datači nebude tak strong, anebo že bude mít nějakou, vole, pičovinu, budeš muset nějakou rotaci dělat nebo co, takže to bude takový, asi to roexpím určitě, takže to bude ale jinak zajímavé, můžete se těšit na nějaký adventure, mám tady Orca Red Knight, za kterou teďka budu hrát, kupu na něho teprve Herlumy, takže na to se můžete těšit v dalším videu, každopádně Karen na Alianci, teďka jdu to video udělat, potom se na YouTube, tak to hnedka na kuku tam bude, šup, to presno, dobré, tak já se loučím a čus!